Netradiční výuku připravili žáci a studenti na střední průmyslové škole Otrokovice. Místo před tabulí zaujali právě studenti a do lavic se posadili jejich učitelé. Všichni tak zábavnou formou oslavili Den učitelů. Dneska na programu vlastně bylo to náročná práce, připravili jsme si pro naše kamarády, učitele a kamarády, žáky jsme si připravili vlastně netradiční vyučování a spočívalo to v tom, že máme jako spolužáky, kteří mají nějaký zajímavý koníček nebo činnost, třeba jsme tady měli ukázku krojů, potom tam měla jedna žačka, tam měla své gekoníky, potom tady byl, máme jednoho reprezentanta boxu České republiky, tak vlastně ukázal své dovednosti, videa pouštěl a takhle, aby vlastně jsme si to, jak říkal pan Komenský, škola hrou, tak jsme to chtěli napodobit dnešní den. Dneska jsem spokojen, celé se nám to vydařilo, akce proběhla, jak měla a všichni jsou spokojeni, celé učitelstvo i všichni žáci, kteří se zúčastnili. Dneska probíhala netradiční výuka, je to vzhledem k oslavě Dnu učitelů a žáci si vyzkoušeli, jaké je to být učiteli a my učitelé jsme si vyzkoušeli, jaké je to být žáky. Velmi pěkná tradice naší školy. Já si myslím, že tady tohleto je právě ta pozitivní chemie, která dokáže naladit všechny na jednu strunu nebo na všechny na jednu notu a že tady tyhle ty akce právě přispívají k tomu, abychom se navzájem krásně pochopili. Ti, co se za studenty převlékli, tady učitelé, prokázali to, co děláme my v různých hodinách, jako svačíme v hodině, anebo děláme různý nepořádek. Ale myslím, že ostatní žáci se chovali uspokojivě. Otrokovická naděje připravila pro své klienty i širokou veřejnost tradiční velikonoční jarmark. Ve stáncích v areálu Naděje byly k zakoupení nejrůznější velikonoční produkty, které připravili sami klienti. Navíc se děti mohly povozit na koních. Je tady asi 11 dílen, které působí v sociální oblasti přes Charitu svaté Anežky, dílny Naděje Otrokovice, nově je tady i dílna z Uherského Hradiště, kterou jsme otevřeli v lednu tohoto roku. Přípravy na jarmark trvají více jak 2 měsíce, minimálně musíme domluvit, aby měli prostor dílny, aby měli čas na náš jarmark, musíme dohodnout koně. Na těch výrobcích se podílí klienti velkou měrou, je to vlastně jejich práce a my jsme rádi, že můžou si vyzkoušet i tady na jarmarku, jak v praxi ty jejich výrobky vůbec, že o ně je zájem a že jich to takhle jako podpoří k další činnosti a mají z toho dobrý pocit. Ráda bych pozvala návštěvníky našeho jarmarku na kabelkový veletrh, který pořádáme 27. dubna na Otrokovické besedě. Sezbíráme kabelky a tyto kabelky za symbolickou cenu budeme toho 27. prodávat. Výtěžek půjde na zakoupení mechanických invalidních vozíků pro klienty Domova naděje. Přestože zima ještě trochu kouše a poslední sněhové vločky se snaží zkazit jaro, je nejvyšší čas na kontrolu automobilů po zimní sezóně. S kamerou jsme navštívili Otrokovickou stanici technické kontroly, kde provádějí nejen povinné technické kontroly, ale i preventivní prohlídky. Chtělo by zřejmě po té zimě navštívit nějaký servis nebo eventuálně STK, nechat si to vozidlo překontrolovat, jak to po té zimě tam dopadá, jak ten podvozek vypadá, hlavně brzdy a samozřejmě, že by to osvětlení by mělo být v pořádku. Jaké jsou nejčastější závady po zimním provozu? Takže po tom zimním provozu vesměs to bývají závady na brzdách, když se s tím moc nejezdí, koroduje tam, brzdové kotouče váznou lanovody, samozřejmě svítí se celý den, takže nám nesvítí stanovené osvětlení na vozidle, na tom řízení, když jsou poškozené ty manžety, natažný kloubek na kulových čepech, proniká tam ta vlhkost, sůl, takže tady tohle to jsou dost časté závady po tom zimním provozu. Samozřejmě děláme prohlídky na žádost zákazníka,
Dělá se to v celém rozsahu, nebo když chce zákazník třeba jenom podvozek, brzdy překontrolovat, je možno taky to udělat. Se zkontroluje vozidlo, pokud to vozidlo je nějakém, třeba jsou tam nějaké závady, nic se neznačí do technického průkazu, jenom se upozorní zákazník, aby si zajel do značkového servisu nebo do servisu, kde mu tyto závady odstraní. Jsou nějaké teďka novinky, co se týká STK? Takže STK od nového roku byl novelizovaná vyhláška 302 pro provádění technických prohlídek a měření emisí. Dále byl novelizován zákon 56, takže z těch u technické prohlídky tam takové velké změny nejsou. Jsou dosti podstatné změny u měření emisí, hlavně u dieselových vozidel, byly zpřísněné nějaké předpisy. Takže veškeré ty dieselové emise nebo měření emisí mají nižší exhalace, musí mít. Turnaj Žaček v házené se o víkendu uskutečnil ve sportovní hale Otrokovické průmyslovky. Přestože do zahájení turnaje se několik týmů odhlásilo, i tak se akce s mezinárodní účastí velmi vydařila. Zkušenosti nabírala i děvčata z domácí Jiskry. Jarnice na města Otrokovic, která se hraje asi už třetím nebo čtvrtým rokem po sobě, daří se nám to, jsou to holky, které jsou vždycky ročníku, momentálně je to 2002-2001, jo, a jsou doplněné samozřejmě minižačkama, protože nemáme tady dostatek těch našich slečen, jo. Celá mládež, která v Otrokovické Jiskře vlastně hraje házenou, jo, prostě je nějakých asi 60 dívek, to jsou zahrnuté veškeré dorostenky, jo, starší, mladší žačky až úplně po ty minižákovské kategorie, se kterýma pracujeme vlastně od nějakých 6 let, jako když se u nás přihlásí. Na tom turnaji je tady momentálně nějakých 8 mančaftů, bohužel hrajeme v plné sezóně, která začala někdy minulý týden, tuším, a týmy se nám postupně odhlasovaly, bohužel. Jo, máme tady problém s tím dostat se pravidelně na halu jakoby v termínech, který by byl, dejme tomu, únorový před sezónou, kdy ty mančafty jako nemají žádný problém s tím, aby přijeli. Jo, máme tady mezinárodní, ten turnaj v podstatě mezinárodní, protože máme tady tentokrát hosty z Malacek, je to strojár Malacky. Bohužel ještě dva další slovenské týmy ze stejných důvodů museli odřeknout, protože už jim jedou soutěže. Chtěli bychom to zachovat a pokračovat v tom dál. Tady ty naše děvčata, konkrétně na tomhle turnaji, je to pro ně první nějaká větší zkušenost, jo, protože, jo, jak jsem říkal, jsou posílené minižačkama a v podstatě teďka odehráli svůj čtvrtý zápas na turnaji a je to jejich první vítězný, jo, protože ty soupeři, kteří jsou starší nebo jsou se skládání vyloženě z ročníku jenom 2002, tak samozřejmě ty jejich parametry házenkářské jsou někde jinde, ale je to obrovský sběr zkušeností pro ně a žádný jednodenní zápas jim nedá tolik, kolik vlastně ty holky odehrají za 3 dny 8 zápasů po sobě jdoucích. Ty děvčata, které vlastně hrají teďka tuhle soutěž tady, jsou přihlášené do soutěže mladšího žactva, jakoby Ačkové kategorie. Letos jsme je tam na jaro zkusili poprvé přihlásit, protože myslím jakoby ve Zlínském kraji, oni předtím hráli jakoby Bčkovou kategorii, kde jsou jako týmy, které přichází právě z těch minek. Výrazným způsobem tam mezi nimi dominovali a v podstatě jsme se domluvili, že nemá smysl, aby ty holky hrály zápasy, kde vyhrávají o spousty gólů, tady tyhle zápasy, které jsou jakoby pro ně náročnější, být za cenu prohry, jo, tak jim to dá velkou zkušenost a pokračovat můžou v té Zlínské lize, jo, v podstatě až do léta, jako uvidíme, jak to bude vypadat.